Nacházíme se uprostřed Vatového moře a blížíme se k ostrovu Ameland. A co nás tam dnes čeká, to se dozvíte za chviličku. Vítejte u dalšího dílu pořadu Jedlíci na cestách. K Holandsku samozřejmě patří i alkohol a právě tomu budeme věnovat dnešní díl. A uvidíte, že některé druhy alkoholu, na které narazíme, mají za sebou opravdu zajímavý příběh. Nobltě je likér, který se na ostrově Ameland vyráběl nelegálně až do roku 1982. Ke vzniku tohohle likéru se váže pěkná historka, ale my víme, na rozdíl od nich, že je pravdivá, protože ji máme potvrzenou z první ruky. V roce 1901 nebo 1902, tam se zdroje trošku liší, se v Holverdu na pobřeží konaly závody saní tažených koňmi. Těch se účastnili i lidé z Amelandu a když se vraceli domů, tak vypili veškerý alkohol, který měli sebou. Dojeli do hospody pana Nobela a chtěli se napít. Bohužel, tehdy byla taková zima, že zamrzlo moře, nedostali se sem lodě se zásobami a tady prostě došel alkohol. Ale pan Nobel byl zvyklý všem zákazníkům vyhovět. Takže vzal alkohol, který mu zbyl a namíchal z něj nový likér. S manželkou ho ochutnali a když byli spokojení, nabídli ho zákazníkům. Všem to tak strašně chutnalo, že se tento likér vyráběl i nadále. Hospoda bohužel neměla licenci na prodej, takže se prodával jako pod pultem a to vydrželo až do roku 1982. A co se stalo v tomto roce, to nám poví pravnuk původního autora tohoto likéru, Barend Nobel. Dat was tot 1982 hebben we het Nobeltje zelf gemaakt. Hier in deze bar. Ik met mijn hele familie, vader, grootvader. Tot 1982. Het was illegaal. Het past een beetje bij de Nobels. Het is een beetje ondeugend. Wat gebeurde in 1982 was hier een hele mooie dame. Die liep stage op het politiebureau hier in Nes. Die werd dronken hier aan de bar. Van het Nobeltje. Met als gevolg dat ze een dag later te laat op het bureau kwam. Ruiken naar alcohol, naar Nobeltje en een leidinggevende die wou weten van wat er gebeurd was. Ze heeft het bekend verteld en diezelfde dag hebben we een inval gehad hier. Politie, hele voorraad in beslag genomen van ons Nobeltje. Gelukkig stonden er niet zoveel flesjes, want we hadden in Amsterdam maar heel veel flessen gekocht. Vanaf dat moment moest het officieel gebotteld worden in Schiedam, bij Herman Jansen. Nog steeds worden daar gebotteld. De officier van justitie met een boete konden we vanaf komen. Als wij de eerste fles die gebotteld werd, zouden overhandigen aan de officier van justitie. Vanaf dat moment is het gemaakt in Schiedam. No a protože Barend je velmi laskavý člověk, tak kromě Nobltě nám tady připravil i další druhy alkoholu, které tady vyrábí. Takže dneska určitě vypiju půlku a druhou půlku nechám Jardovi v každém případě. Začnu tím Nobltě, proto jsme tady, takže jako první. Naprosto fantastický likér. Už tam ve vůni je sladkost, cítíte trošku bylinky. A mě to strašně baví, že když se napijete, tak se vám ta chuť postupně rozvíjí. Vlastně bych řekl, že se ta chuť jako mění. Začíná to trošku zostra, pak se tam objeví takový medový sladký tóny a přitom to není přeslazený. Za mě úplně jako skvělý. No a pak tady máme klasické holandské drinky Jenever. O tom vám Jarda něco poví za chviličku, takže já to jenom koštnu. To je vlastně alkohol podobný trochu džinu. A mě překvapilo, že to je vlastně strašně jemná chuť. Já jsem čekal, že to bude ostřejší. A tohle je vlastně velice jemný. Potom tu je Berenburg, což je vlastně ochucený ten Jenever. Musím trošku upět, protože mi to tady kape. Oni říkali, že se to všechno musí nalívat do kupičky, aby toho bylo jako dost. Ten Berenburg mě to trošku připomíná Fernet. Je tam ve vůni trošku jako do toho Fernetu, lehce v chuti, ale je to celý takový sladší a kulatější. Čistý gin s brusinkami by tam měl být. Voní to jako brusinková šťáva, lehounce, vůbec to není cítit alkohol. Tak to je ale strašně dobrý. Určitě to bude strašně zrádný, protože je tam ta krásná chuť toho ovoce, ale trošičku tam vštípe ten alkohol, takže opravdu, no to má 37,5%, takže to může být hodně
hodně zrádný. A na závěr, na to já se to těším hodně, to je brusinkový rum. To voní trošku víc do rumu, než do brusinek, na rozdíl od toho ginu. To je trošku ostřejší. Já přestože mám radši rum než gin, tak tady bych asi šáhnul spíš po tom ginu a pil bych ho normálně samotný. Je to strašná dobrota. Já jsem naprosto nadšený, jako není tady nic, co by mi vyloženě nechutnalo, ale ten gin je úplně luxusní, to z toho vystupuje. No a samozřejmě vrátím se k tomu Nobltě, protože kvůli tomu jsme tady. Víš co, Jardo, já jsem slíbil, že to všechno vypiju na půl, jo, ale to Nobltě je prostě tak dobrý, že jsem ho dopil, ale ty se si nějak smíříš určitě. Takhle příjemný natáčení jsme samozřejmě nemohli zakončit jinak, než nákupem nějakých lahví. Každý jsme si s Jardou vzali jednu a Barent nám je dal zadarmo, což nám přijde jako skvělá cena. A protože se jmenuje Nobel, tak jsme vlastně dostali Nobelovu cenu. Takže ode dneška nás s Jardou můžete nazývat nositeli Nobelovy ceny. K Holandsku samozřejmě pivo patří. Je tady spousta světoznámých značek, ale my jsme šli trochu netradiční cestou a vybrali jsme si právě tenhle krásný pivovar La Trappe. Tenhle ten pivovar a ten klášter nebo to opatství vzniklo tak, že francouzští mniši utekli sem do Holandska, tady založili opatství. No a aby vydělali na provoz a na postavení tohohle kláštera, tak založili právě pivovar La Trappe. My Češi jsme národ pivařů, takže když před vás postaví takovouhle nádhernou sadu piv, tak to srdce zaplesá a jdeme na to prostě. První La Trappe Pure, 4,5% alkoholu. Samozřejmě všechna tahle piva jsou poměrně výrazná, co se alkoholu týče, ale tohle je lehký pivo, poměrně hořký na takovýhle krásný jarní den, jako dělaný, paráda. La Trappe White Trappist, tohle je hodně takový jako zakalený, krásně, hodně hořký, ale hodně 5,5% alkoholu. Tak, teď trošku se posouváme, 6,5% alkoholu La Trappe Blonde, takže zkusíme blondýnu. Už nás tady začínají sledovat místní hosté, tohle už začíná být docela síla teda. Jsem zvědavý, jestli ještě dostanu k těm posledním, jestli ještě budu něco vnímat. Ale přecházím dál. Double, 7% alkoholu. Krásně to voní. Jo, tohle je dobrý. Trošku to dostává určitou sladkost, takže tohle mě chutná hodně. Já mám rád tmavý piva, takže tohle bych si dal určitě, 100%. Tohle mě baví. Další je La Trappe Isidore, 7,5% alkoholu. Tady u těch piv, to je docela zajímavé, že se snoubí hořkost a sladkost dohromady. Má to takovou zvláštní chuť. Jo, příjemný. Triple, 8% alkoholu. To už začíná být zajímavý, takže na zdraví. Ježiš, to je dobrý. To je dobrý, sladký. Mňam, to je dobrota. No a quadruple. 10% alkoholu, přátelé, no, tak jako v takovémhle rychlém sledu si to dát, proč ne, na zdraví. Už se mi tady smějou, ale to nevadí. Já to zvládnu. Ježiš, tak tohle je velká síla. A poslední, tady máme tradiční La Trappe, je to nějaký speciál, teď nemají ho standardně na lístku. No, tak ten chutná trochu odlišně než tady ty poslední, lehčí, taková trochu ovocitá příchuť. No, přátelé, tak jsem se propil až ke dvěma posledním pivům, které jsou hodně speciální, protože tady to, co držím v levé ruce, je speciál, který zraje v sudech od červeného vína. A tady tenhle zraje v sudech po brandy, takže já začnu tady tím červeným vínem. To je nádherná vůně. Je to opravdu taková kombinace piva a vína dohromady. No tak tohle je totální masakr. Ježiš, to je dobrý. Já osobně bych si tohle fakt dal, ale nevím, jestli se toho dá vypít hodně.
strašně dobrý. Pivo s vínem. Možná to zní divně, ale fakt to je dobrý. A pivo z brandy. Ještě lepší. No tak to je skvělý, ježišmarja. No, jako musím říct, že to je teda docela síla. Samozřejmě tahle piva se nedají pít tak, jako se pije pivo u nás, prostě z půl litru a dáte si 3, 4 a jste v pohodě. Tohle opravdu se tak podsucává, ty piva jsou hodně silný, mají hodně velké množství alkoholu, takže tady, kdybyste pili pivo, jako se pije u nás v Čechách, tak by to nedopadlo dobře. Na ostrově Ameland jsme kromě Nobltě ochutnali taky drink, který se jmenuje Berenburg. Ten vznikl na začátku 18. století v Amsterdamu, kdy obchodník s kořením Henrich Berenburg, po něm se ten nápoj jmenuje, přidal do jenévru bylinky. Okamžitě se to stalo hitem a vznikly napodobeniny. Ty se píšou trošku jinak se to jmenuje, protože nemohli používat ten název, ale co je zajímavé, tak z toho Amsterdamu se tento drink rozšířil hlavně do Frýska a tady si získal obrovskou oblibu. My jsme ve výrobně, která se jmenuje Fedové Joustra a tady se vyrábí několik druhů právě tohoto nápoje a my ho tady dneska ochutnáme. Nou, we maken hier ongeveer 175 liter Berenburg in het jaar. En van deze Berenburg ownen wij de 150.000 liter. En we hebben ongeveer 9 soorten Berenburg. En we zijn die nu ook aan het draaien. Když nám ve výrobě řekli, že vyrábí 9 druhů tohle alkoholu, bylo jasný, že nás čeká další veselá ochutnávka. Navíc, jako vždy se to nepodařilo natočit na poprví, takže toho vypitého alkoholu tady bude teď hodně. Z těch 9 druhů jsme rozdělili do takových 3 kategorií. Tady máme ten základ, ochucené verze a potom stařené v sudu. Úplně ten základní voní jako švédské kapky, Fernet a chutná to velice podobně. Potom máme verzi light, která má o 3% méně alkoholu, má 32%. V té chuti je to poznat jenom minimálně, ale co je v téhleté sekci zajímavé, je tahleta lahev. To je vlastně lahev, která je dochucená medem a sirupem. A pokud máte rádi sladší drinky, tak je to určitě váš šálek čaje. Tohle má rád Jarda, takže Jardo, tohle dám tobě. Ochutnej si to. Já už jsem to chutnal a musím říct, 30% alkoholu je pořád ještě docela dost na likér, ale přesto díky té sladkosti je to skvělý nápoj, nepůsobí tam vůbec v té chuti ten alkohol a je to krásně vyvážený. A ten med s těma bylinkama tvoří takovou chuť, která není moc hořká a není moc sladká, takže za mě perfektní. Jarda schvaluje. Z těch ochucených mě nejvíc chutnala tady ta tonka fazole. Protože už v té vůni to působí sladce a v chuti z toho vystupuje čokoláda. Limetka a černý pepř. Ta limetka má být vlastně jako trochu osvěžující, má to být svěží nápoj. Možná jo, nevím, jestli když si jich dáte 5-6, jestli budete potom svěží. Každopádně ty citrusové tóny jsou tam v tom cítit. No a úplně přede mnou stojí pepřová. Já jsem jí chutnal, Jarda ještě ne, takže tady máš, Jardo, pepřovou. Tam je zajímavé, že ten pepř vystupuje vlastně až úplně na konec té chuti. Vy se napijete, v začátku je to ten likér, Jardovi to vůbec nechutná a na konci je potom ta pepřová chuť. Vidíte, nechutná mu to a stejně to vypil všechno. A teď se určitě Jarda přidá taky, protože tady to jsou ty vlastně nejlepší likéry, které nabízí ta nejvyšší řada, protože dozrávají v dřevěných sudech. 3 roky, 5 let a 8 let. Už u toho 3letého likéru se vytrácí, v té vůni se vytrácí vůně těch bylinek a převažuje vůně toho alkoholu, ale v tom dobrém. To znamená, cítíte, že to je vyzrálý kvalitní alkohol.
Přirovnal bych to spíš třeba ke slivovici. No a 5letý přeskočím a půjdu rovnou na tu 8, protože to je prostě Aha. Takže já si dám ten 5letý, zatímco Jarda bude ochutnávat ten 8letý, který už je chuťově a vůní spíš někde do whisky a koněku. Jarda pokyvuje, souhlasí a přestože má radši ty sladší věci, tak tohle tomu chutná. Takže já 5letý, Jarda 8letý. A tohle je jeden z dalších holandských národních pokladů, který doporučujeme ochutnat. Vypravili jsme se do Amsterdamu a nacházíme se v House of Balls. Tohle je místo, které určitě musíte navštívit, protože tady mají kromě samozřejmě spousty lahví skvělého alkoholu, tady mají taky skvělou trasu, kterou když si projdete, tak se dozvíte hodně o historii výroby tohle alkoholu. Můžete si tady pošimrat všechny svoje smyslové orgány, ať už jde o čich, o chuť, o hmat. Já nebudu moc prozrazovat, protože bych vás mohl připravit právě o ten skvělý zážitek. Takže House of Balls. No a máme tady další alkoholovou ochutnávku. Tomáš už Jenever na ostrově Ameland vyzkoušel, ale já jsem si říkal, že by bylo potřeba se podívat někam, kde tomu opravdu hodně dobře rozumí. No a my jsme si tady připravili ochutnávku alkoholu, který se jmenuje Jenever, to už jsem říkal na začátku. Je to tradiční holandský alkoholický nápoj, který se vyrábí ze sladového vína a jeho hlavní takovou ingrediencí je jalovec. Tenhle alkohol se může vyrábět pouze pod tím jménem Jenever, pouze v Holandsku, Belgii, 2 státech Německa a 2 regionech Francie. No a my ho teď ochutnáme. Okay, so we have 3 different types of Genever. You're gonna have your young Genever, old Genever, and aged Genever. Now the difference between the 3 is not that easy, because the young is actually just the younger recipe, and the old is not because it's age, it's because it's an older recipe. So in there, you're gonna have more gin flavor, so it's gonna be more botanical forward. You have a lot of botanicals in there, so it's very herbal, whereas this one is gonna be more sharp, more complex. You have a ton of different flavors as well. But what really set them apart from gin is malt spirits. Now, I don't know if you've ever heard of malt spirits, but it's actually a distillate of grains, and it's also the main ingredient of whiskey. So you have the ingredients of a gin, the ingredients of a whiskey, and that's how you have a beautiful, unique products. And the third one, of course, because you have this malt spirit inside, you can age it really well. So we put this one in a barrel for 2 years. It's actually old cognac barrels. So if you know a bit of cognac, you have some really nice vanilla flavors, some nutty flavors as well, some aged fruits. So this one is going to be very smooth, very nutty, and it's great in aged cocktails, so classic recipes. Jdeme popíjet. Máme tady 3 verze Jeneveru. Já teda nevím, proč nám tady v Holandsku všude nalévají takový obrovský panáky. Tomu se snad nedá ani říkat panák. To je prostě jako, no, vidíte to sami, že jo.
Tak první verze je mladý Jenever. Tohle se samozřejmě nedá vypít celé, takže bude to opravdu jenom degustace. Tomuhle nápoji se také někdy přezdívá holandský gin. Hodně takové citrusové tóny, ale poměrně příjemná chuť, nějak to neštípe, není to nic, co by se nedalo dobře pít. Tak já to radši odložím. Tak, jdeme ke starému Jenévru, ale zase ne z pohledu stáří toho alkoholu, ale ten recept je ten původní, je to ten originální Jenévr. No, je to opravdu na první napití, je to znát, že to je fakt síla, teda přátelé. Ale tohle kdybych vypil, tak už k tomu třetímu ani nedojdu. No dobře, radši to odložím. A podívám se na tu třetí verzi. To je vlastně úplně stejný Jenévr, jako jsem zkoušel teď. Jenom s tím rozdílem, že tenhle zraje 2 roky v sudu a měl by tedy být malinko sladší. Jo, tak tohle je teda výrazně blíž mému naturelu a mé chuti. Už to trošku prostupuje do whisky. Tomáš už tady natahuje ruku. Nevím, jestli mu to dám, ale asi raději jo. Tak si to ochutnej, Tomáši. No a kdybych to měl uzavřít, tak po tom množství alkoholu, které jsme tady ochutnali v Holandsku a ještě určitě něco ochutnáme, tak tohle je věc, která určitě stojí za vyzkoušení. Máte-li rádi koktejly, tak určitě zavítejte do House of Balls a nechte si z Jenévru něco namíchat. Tak to byl díl o holandském alkoholu. Já nevím jak vy a Tomáš, ale já jsem jako dělo. Tak doufám, že jste si to užili, stejně tak jako my. A samozřejmě, jako vždycky, lajkujte, odebírejte náš kanál, doporučte ho všem svým známým a přátelům. A my se na vás těšíme zase příště. Ahoj!